Dobrý večer, vážení diváci, jménem Skandinávského domu a jeho brněnské pobočky vás vítám na dnešní podvečerní besedě, během které vám představíme nedávno vyšlou antologii finské lyriky s názvem Bílé přeludy na vlnách. A když říkám my, tak tím myslím především své dva dnešní hosty, kterými jsou zástupkyně překladatelského týmu této antologie Ivona Mendelová-Corn. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, dobrý večer. A pak také editor knihy a také překladatel některých básních dní obsažených Michal Švec. I tebe zdravím, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Než se pustíme do představení této knihy, dovolte mi podotknout takovou drobnou zajímavost a to, že lepší datum pro konání této besedy nám náhoda ani nemohla přidělit. Protože 6. května slavíme výročí smrti minimálně dvou finských básníků, kteří jsou shodou okolností oba zastoupeni v této antologii. Prvním je jeden z velikánů finské literatury, finský národní básník, sice píšící švédsky, ale to nevadí, Johan Ludvík Runeberg, který zemřel roku 1877, a druhým je Juhani Siljo, což byl tedy básník a také esejista a autor aforismu, který zahynul tragicky během finské občanské války v roce 1918. Nejdříve jsme přemýšleli, že bychom na počest jejich úmrtin, nebo jak to nazvat, do dnešního programu zařadili i jen básně o smrti. Ale tím bychom tematickou šíři finské lyriky přece jen trochu sploštili. A tak se můžete kromě našeho povídání těšit i na ukázky co do tématu různorodější. Jenom podotknu, že kdybyste měli nějaké dotazy, můžete je v průběhu akce psát do komentářů na Facebooku. No a teďka už pojďme konečně k tomu hlavnímu, a to je poezie. A já poprosím hned Michala, jestli by nám nepřečetl první ukázku z této antologie, o které se budeme dneska večer bavit. Tak dobrý večer ještě jednou. Já bych začal básní, která možná překvapí, protože je taková ironická, satirická. Když se řekne finská poezie, tak všichni asi budou očekávat nějakou spíš temnotu a smrt a taková jako témata, která jsou prostě pro Finsko typická, ale my jsme do antologie naprosto záměrně zařadili i básně, které ve Finsku vznikaly po celou dobu a jsou vlastně spíše humorné. A tady ta báseň je poměrně stará, je z roku 1862 od básníka, který psal pod pseudonymem Suonio. Jeho pravé jméno bylo Julius Kron a byl to člověk, který se zabýval finskou lidovou slovesností a finskou kulturou, takovou to ještě předkřesťanskou. A mimo jiné také sám básnil a napodoboval různé formy známé ze světové poezie, jako třeba tady ta báseň je psaná v elegickém distichu, čili hexametru a pentametru, taková ta jako úplně jedna z nejvyšších forem básnických, ve které psali elegie antičtí básníci. Ale ta báseň je celá satirická, ironická, jmenuje se Chvála lenosti a je o tom, že mají být lidé líní a nic nedělat, protože tak vlastně dospějí, no slyšíte sami, a tady ta báseň tak trochu možná začneme netradičně, protože my jsme líní nebyli, naopak jsme se 3 roky věnovali projektu, ve kterého vznikla tady ta antologie. Kdybychom poslouchali rady Suonia, tak bych asi dneska žádná beseda nebyla, aby vám nemohl přečíst tady to jeho krásnou báseň. Takže chvála lenosti. Ostatní velebí často pilného veliké dílo, soumara, který se v potu lopotí namáhá dře. Já raději zpívám si lenost, pána je z největší zdarů. Svedeš-li důkladně, ale užív si lenošení. V pohodlí zahálej brachu, jen tak ti neschradne tělo. Do hrobu pachtění by předčasně přivedlo tě. V pohodlí zahálej klidně, velké tak vykonáš činy. Lenoch, co dokáže sám, nesvede pracantní půl. Trápí-li nemoc tě bídná, ještě víc zhorší ji práce. Raději v poklidu lež, brzy se uzdravíš zas. Zármutek obrovský zžírá každého, kdo moc se činí. Raději lenošit máš, pak můžeš pokojně spát. Spánek tě zachvátí klidný a odnese starostí tíhu, vezme tě v radostný kraj, z veselí těšiti se. Jak vzniká umění? Dílem lenochů zcela je přece. Od dříčů velikých vždy drží se můzy rač dál. V kalendář církevní pohleď svědců hou v závěrem v něm je, však ani jediný z nich nečinil pilně se též. Všichni si v lenosti žili, lenivě leželi, tloustli, kdo totiž nedělá nic, nemůže spáchat ni hřích. A proto dospějí líní, bez zábran k nebeské bráně. A s nimi i ostatní smí do nebe lenivě zpět. Díky za první úvodní ukázku o lenosti. Já bych se teďka na první otázku položil Ivoně.
která přijala dnes večer moje pozvání jako tedy zástupkyně překladatelského týmu. Na antologii se celkově podílelo 12 lidí, jestli jsem dobře počítal. Ten tým byl skutečně docela veliký, tak se jenom chci zeptat Ivony, jak ona se vlastně trošku obecněji dostala k finštině a vlastně konkrétně k práci na této knize. Moja obľúbená odpoveď na otázku, prečo študujem finčinu, je, pretože som bola hlúpa. A je to také trošku zjednodušenie toho, ako som si predstavovala, že to štúdium bude fungovať, keď som ešte bola na gymnáziu, keď som končila v maturitnom ročníku. A zároveň je to aj vysvetlenie toho, aké omylné predstavy som mala o tom, ako vyzerá finčina, alebo aký jazyk to vlastne je. Ja som síce vedela, že finčina je úplne z iného súdka ako indoeurópske jazyky, ale napriek tomu som si myslela, že to bude podobné, ako keď som sa napríklad učila nemecky a anglicky, že to všetko pôjde tak ako po masle. No a potom sa ukázala tvrdá realita. No ale práve táto inakosť ma na tom veľmi lákala, pretože som si práve predstavovala, že bude zaujímavé pozorovať takúto zmes toho cudzieho, tých prvkov v jazyku, ktoré nám vôbec nie sú prirodzené, ktoré nám nie sú známe. A potom predsa len tých slov, ktoré si finčina požičala z švédčtiny, z ruštiny alebo z nemčiny a z iných jazykov. Takže toto ma na tom zaujalo a aj taký vzdor, že nebudem predsa robiť to, čo robia všetci ostatní, nebudem sa učiť ďalšie jazyky, ktoré ovláda 90% populácie, ja sa naučím radšej niečo, čo mi v živote nepomôže a čo neovláda každý. A pomohlo ti to teda ke spolupráci na této antologii? Jak ses k tomu v rámci studií ses k tomu dostala? Áno, ja som už od začiatku svojho štúdia inklinovala skôr k akémusi praktickému uplatneniu jazykových znalostí, to znamená k prekladu a tlmočeniu. No a teraz už presne neviem, pred koľkými rokmi, predpokladám, že pred 3 rokmi, keďže sme 3 roky na tom pracovali, nás teda Michal oslovil ako študentov finčiny, či by sme mali záujem sa podieľať na tomto projekte. No a ja som vtedy mala síce plnú hlavu iných starostí, ale povedala som si, prečo nie, tak pri najhoršom ma odmietne. Tak som sa prihlásila, no a Michal prekvapivo ma neodmietol, ale prijal, za čo som mu veľmi vďačná. No, Michale, tak jestli můžeš trošku doplnit tady ten příběh, Ivona tady tě prozradila, nebo prozradila to, co všichni víme, že ty si nějakým způsobem tady tu antologii inicioval, ale jak tě to vůbec napadlo? Jak tě napadlo vytvořit něco tak asi v dobrém slova smyslu podivného, jako je antologie finské lyriky? Kde se zrodil ten nápad? Ten nápad se rodil poměrně dlouho, protože já poezii mám rád vlastně od středoškolských studií, řekněme, a rád poezii čtu, rád poezii překládám a protože jsem vystudoval finštinu, tak vím, že finská poezie v češtině v podstatě neexistuje, nedostupná, máme jenom velice málo vydaných básní, existuje jedna antologie let 90. 20. století a potom dvě básnické sbírky a pak takové jako spíš náhodně vybrané jednotlivé básně nebo výbory krátké od jednotlivých básníků v různých časopisech literárních, zejména tedy v časopise Světová literatura, který ale přestal vycházet uprostřed 90. let, takže to jsou už poměrně i špatně sehnatelná čísla tady toho literárního časopisu. Tak jsem si tak jako už dlouho rozvrhoval v hlavě, že něco takového by tady mohlo vznikat, protože tady nic takového není, protože finská poezie stojí za to číst. Je to poezie sice z jazyka, který je nám hodně vzdálený češtině jako ostatním indoevropským jazykům, ale zároveň je to poezie evropská. Když se podíváme na jiné země evropské, tak ta jejich poezie v češtině poměrně dostupná je. Je dostupná i od severských sousedů poezie v určité míře. Existují různé výbory, různé antologie, různé vydané sbírky, ale Finsko nic takového nemělo, takže možná jsem cítil i takový jako trošku dluh a chtěl jsem Finsku pomoct finské poezii, aby se u nás prostě četla a dostala se ke čtenářům, což se tedy konečně v roce 2021 podařilo.
A pak zatím stála možná i taková moje trošku troufalost nebo hybris, snad mi za to finští bohové nepotrestají, že zrovna já jsem si jako řekl, že já jsem ten, který může vybrat z celé finské národní literatury, celé finské poezie, celých jejich dějin ty nejlepší kusy a ještě jich navíc polovinu přeložit, což je nebývale troufalý čin, ale tak doufám, že jsem nesklamal hlavně naše čtenáře a že se to nějakým způsobem podařilo. No a naskytla se příležitost, teda by dokončil ještě ten příběh, naskytla se příležitost, když jsem začal studovat doktorát na Filozofické fakultě, protože jako student doktorského studia si můžete vymyslet vlastní projekt a požádat grantovou agenturu Univerzity Karlovy, aby vám ho zafinancovala. Antologie finské liriky by asi nikdy nemohla vzniknout jako komerční projekt, protože poezie sama o sobě komerční moc není a zvlášť u nás, kdy se moc neprodává, tak by nic takového nešlo. Takže ten projekt jsme napsali na 3 roky, byli jsme úspěšní, takže musíme i poděkovat právě grantové agentuře Univerzity Karlovy, že byla ochotná zafinancovat vlastně celou tu 3letou práci, protože to není jenom vydání té knihy, ale bylo tam obrovské množství příprav a několik seminářů, workshopů překladatelských a načítání spousta věcí, studijní cesty a tak dále, takže díky tomu vlastně tady ta kniha je na světě, když to je taková jako drobná knížečka, vlastně něco málo přes 300 stran, tak prostě je zatím víc než 3 roky práce týmu, který čítal 12 lidí. Vlastně ona ta antologie není pouze, ona neobsahuje pouze překlady básní, na to už máme jeden divácký dotaz, jestli jsou tam i nějaké medailonky autorů, nebo vlastně jaké další texty ta antologie obsahuje, kromě těch samotných překladů. Tak to jestli bys mohl stručně ještě zhrnout nebo představit v tomto smyslu. Já jsem ještě neříkal, že ta antologie vlastně zahrnuje období od počátku finskojazyčné literatury, což je polovina 16. století. Finská literatura je ve srovnání s evropskými jejími sestrami a bratry poměrně mladá, vlastně začíná se finsky psát až za reformace, čili v polovině 16. století a pokračuje až do 80. let století 20., protože na ní tak trochu navazuje ta antologie 90. let, která ale vyšla více než před 20 lety, v roce 1998 vydal nakladatelství Host ve spolupráci s Velesem, antologie Má tvář v jazyce, kterou se stavila Viola Parente Čapková a tam si můžete dočíst i autory těch 90. let. Takže je to poměrně široký záběr, co se týká toho historického období a ta antologie, kromě těch samotných textů, kterých je téměř 200, tak obsahuje poměrně rozsáhlou literárně historickou studii, protože finská poezie přece jenom u nás hodně neznámá, tak jsem se snažil na těch prvních asi 30 stránkách vystihnout vlastně ten její historický vývoj a dát i takový nějaký jako klíč k čtenářům, co v čeho si v antologii všímat, jaký je ten vývojový oblouk finské liriky, kdy nějakým způsobem interaguje, komunikuje s evropskou lirikou, s různými současnými směry, trendy, proudy. A kde se naopak třeba vrací zase k té domácí lidové slovesnosti, ze které čerpá neustále. Takže je tam tedy ten delší literární historický úvod, pak následují texty a pak antologii doplňují ještě bibliografie česky vydaných překladů finské poezie. To jsme dohledávali právě v rámci projektu v nejrůznějších časopisech. Byla to práce hodně detektivní a myslím, že se nám podařilo dohledat opravdu od 19. století vlastně docela hodně zajímavých publikací, ve kterých finská poezie nějakým způsobem vycházela v překladech. Takže pokud by čtenář si chtěl dohledat něco, co už tady je, tak může do archivu v pomocí tady té antologie nebo do naší knihovny na Filozofické fakultě a tam si ty jednotlivé texty dohledat. Medailony autorů antologie neobsahuje, protože ti autoři u nás jsou sice neznámí, ale řekl bych, že ve Finsku rozhodně jsou známí a i světově jsou celkem známí, takže se dá poměrně snadno dohledat ta životopisná data a údaje, ať už třeba na Wikipedii, i v češtině má spousta z těch autorů svoje heslo docela kvalitně zpracované, a nebo se dá sáhnout po slovníku severských spisovatelů či moderních skandinávských literaturách, takových dvou základních příručkách o severské literatuře, které vlastně, kde si můžete ty medailony docela pohodlně v češtině dostudovat. Ono totiž těch autorů v antologii je 74, takže kdybychom vypracovali ještě medailony ke všem autorům, tak by se to nafouklo a zase je tam i ta finanční otázka, protože každá stránka knihu nějakým způsobem prodražuje. Ale každý, rozhodně ti významní autory jsou zmíněni v té úvodní studii, takže tam se dá nějaké základní informace o nich načíst a hlavně si uvědomit, v jaké fázi historického vývoje finské liriky ten, který autor píše. Přesně, takže to základní je to, že vlastně nejedná se pouze o překlady, o texty
tedy těch básní, ale je tam i určitý kontext. Takže i čtenář, který vlastně se nevyzná, dejme tomu, vůbec ve finské lirice nebo v finské literatuře obecně a například se rozhodne sáhnout po této antologii, tak není pohozen pouze do vody, do bílých vln, ale prostě má tam i nějaké teda záchytné kolo. Pokud ho zajímá ten literární historický kontext, ale jinak musím říct, že ty texty fungují vlastně i sami o sobě, jsou to kvalitní literární texty, to bylo jedno z hlavních kritérií, že jsme nechtěli jenom ukazovat nějaký vývoj a z každého období vzít mermocí nějaký text, ale prostě vybrat texty, které mají prostě potenciál oslovit současného čtenáře, i když o Finsku nic neví, o finské lirice, takže když nalistujete jakýkoliv text, tak myslím, že má svoji uměleckou hodnotu. Dobře, tak zkusíme teďka nalistovat jeden z textů a já poprosím Ivonu, jestli by nám nepřečetla jeden ze svých překladů. Já tento svůj překlad uvedím kratší jako Michal, skôr takým osobným štýlom. Tuto básen jsem preložila cestou vo vlaku a vybrala jsem si ju aj kvůli tomu, že ju považujem za jednu zo svojich najpodarenejších prekladov v tejto antológii, ale aj kvôli tomu, že mám k nej taký osobný vzťah práve kvôli tomu, že som, že sa mi prekladala veľmi jednoducho, veľmi ľahko a nemusela som s ňou tak povedať zbojovať ako s niektorými inými básňami, ktoré som potom prekladala. A či sa mi to teda podarilo, či som dobojovala dostatočne do konca tento boj, tak to môžete posúdiť sami. Táto báseň je od spisovateľky Isi Asp, ktorá teda písala aj švédsky, aj fínsky. Fínsky toho napísala menej ako švédsky. A pre ju tvorbu je dôležité vedieť, že vlastne všetky básne, ktoré vytvorila, vytvorila do svojich 19 rokov, pretože potom zobrala na tuberkulózu. A myslím si, aspoň pre mňa osobne je toto veľmi obdivuhodné, pretože si nedokážem predstaviť, že by som ja do svojich 19 rokov napísala takúto báseň. Báseň sa volá Ukolébavka pro vlnku. Spinkej, spinkej vlnko má, spinkejiš. Tamto spívá smrčina, neslyšíš? Její šum tě kolíbá, spinkej vlnko bouřlivá, spinkejiš. Proč se toužíš dívati, kterak zas přírodu chce zraniti zmaru čas? Jak jsou květy bezbranné, stromy větru vydané na pospas. Spinkej, vlnko pěnivá, díš spát. Jednou slunce bouřlivá dá ti vstát. To ti jeho paprsek vtiskne nežný polibek na stokrát. Květy, když svůj krásný šat vystaví, sladkou vůní bude vlád střemchový. Trilkování ptáčků zas rozezní se jako hlas strunový. Srdce, i ty spát již máš. Ulehni. Sladké chvíle prožíváš ve snění. Doufej v časy vlídnější. Spinkej, dokud neskončí trápení. Děkuji moc za tu ukázku. Já jsem vlastně, já jenom dodám, aby to bylo úplně jasné, tak Ivona vlastně přeložila, ty si to přeložila do češtiny. Ono vlastně mi to nedošlo, že někoho by to mohlo zmást, že na nás promlouváš srozumitelným, ale přece jenom jiným jazykem. Takže ty si překládala do češtiny přímo, je to tak? Ano, já jsem překládala do češtiny, co se někdy ukázalo jako trošku problematické. Vzhľadom na to, že som vyštudovala v Prahe a študovala som preklad a tlmočenie, tak som bola od prvého ročníka doslova nútená hovoriť česky. A to teraz znelo veľmi negatívne, ale ja som za to vďačná. Pretože mi to veľa dalo. No a tým pádom, že celý tento projekt vlastne prebiehal v češtine a ja som mala už nejaké skúsenosti, teda síce nie s prekladom lyriky, ale s prekladmi iných textov do češtiny. Bakalárskú prácu som napísala v češtine. Tak som sa na to podujala. Trošku som mala zábraný z toho dôvodu, že som si hovorila, ako sa k tomu postaví český čitateľ, ktorý si povie, ktorý ma síce nepozná, ale ktorý možno nejakým spôsobom sa dostane k tejto informácii, že toto prekladal človek, ktorý nie je rodený Čech, ale potom som si povedala, že taká známa zase nie som. A že
že mi to snad teda odpustí a pokud tam nebudou nějaké vyslovené chyby a hrubky. A Michal urobil samozřejmě všetkým našim študentským prekladom velmi dobrou zpětnou väzbu, takže skutečně ty básně prechádzali různými úpravami, několikými verziami, kým se dostali do antologie. Takže môžem sa týmto spôsobom obrániť, že som mala kontrolu od viacerých rodinných Čechov a Češiek. Takže som aj vlastne z tohto dôvodu na to trošku pyšná, že sa mi to podarilo teda preložiť do cudzeho jazyka. Myslím, že to je obdivuhodný výkon. Navíc poezie přece jenom, nebo lyrická poezie, to je trošku něco jiného než proza. Ten jazyk musí být přece jenom, si troufám říct, vytříbenější. A když už jsme na to narazili, Michale, jak vlastně teda probíhal ten překlad, výběr textů, co vlastně, proč vlastně tak široký tým překladatelů? Tak probíhal velmi živelně, jak už jsem říkal, teda v rámci několika leté práce. My jsme v rámci toho projektu měli přednáškový cyklus a interpretační seminář, čili jednosemestrální kurz, v rámci kterého jsme se zabývali jednotlivými obdobími finské liriky a snažili jsme se identifikovat ty texty některé, které byly nosné, a zároveň se nad nimi i zamyslet v nějakém týmu. A ono se pak lépe překládá, zvlášť teda poezie, když si o tom člověk popovídá s vícero lidmi, kteří poezii čtou a umí interpretovat. Takže to bylo hodně takový dlouhý proces. A proč tak široký překladatelský tým? No, protože těch básní je skoro 200. Je to jednak samozřejmě z časových důvodů a jednak si myslím, že to bylo velice dobré rozhodnutí, protože kdyby vlastně jeden překladatel a dva překladatelé překládali skoro 200 textů od 74 básníků, kteří žili v různých obdobích a psali různým stylem a i vlastně v rámci jejich tvorby se ten styl měnil, tak by z toho nevzniklo tak dílo, ta antologie tak variabilní a tak jako zajímavá překladatelským přístupem, ale bylo by to vlastně možná slité do nějakého jednoho proudu, protože člověk ať chce nebo nechce, ať je sebegeniálnější překladatel, tak prostě 74 autorů nepřiloží 74 způsoby. To prostě nejde, zvlášť když jde o poezii, tak prostě nutně vás napadají podobné rýmy, nutně prostě inklinujete k těm podobným řešením. Takže já jsem velice rád, že ten tým byl takový rozmanitý, že do něho patřili jak studenti ještě stávající, zejména tedy magisterští nebo těsně před absolutoriem, tak absolventi finštiny z Prahy i z Brna a i někteří vyučující, kteří se zapojili do těch překladů, ti, kteří se věnují poezii nebo překladu. Takže ten tým byl hodně rozmanitý a myslím, že to tomu jenom prospělo, protože takhle můžete číst prostě daleko svébytnější texty, než kdyby prostě nesli tu stopu jednoho překladatele. Tak je potřeba ještě doplnit, že jak je obecně známo, tak vlastně ve Finsku se básnilo dvěma jazyky, finsky a švédsky, takže vlastně šlo i o překlad ze dvou jazyků, takže jste potřebovali i experty, odborníky na dva různé jazyky, takže tento prvek určitě tam hrál nějakou roli. Tak já poprosím Michala, jestli by se neujal další ukázky. Tak já vám teď přečtu báseň od autora, který psal pod pseudonymem P. Mustapé. Jeho pravé jméno bylo Marty Havio, opět to byl folklorista, ale už doby značně pozdější. Debutoval ve 40. letech 20. století a inspiroval se lidovou lirikou, ale inklinoval už k modernismu, který koncem 40. let, zejména tady v 50. letech, nabýval na síle. Ten modernismus finskojazyčný je trošku něco jiného, než známe z evropských literatur, kde modernismus už byl trošku jako pasé v tomhle období, ale ten termín se prostě zažil tady pro to období, protože finští básníci se vrátili k nějakému určitému evropskému proudu a přizpůsobili ho svému. Takže P. Mustapa vychází z lidové liriky, z jejich motivů, z jejich témat, ale přetváří je trošku v něco jiného, jak sami uslyšíte. Báseň se jmenuje Kukačka. Zakukalo v lese, zacinkal zvonek stříbrný. Po kukačce ani vidu po stříbrném zvonku. Zněl jenom hlas, nesla se vůně, háje a tůně líbezné střemky jarního rána, všechno to vonělo, všechno to kvetlo, zpívalo, zvonilo, jezero, země, bezbřehé nebe i les. Ale dnes krajinu tíží tichý tlak. Nad pustou hladinou vznáší se šedý mrak, srdce spustlo. Zlý je, kukačka, dravý pták. Dostali jsme
dotaz divácký, který já s dovolením trošičku upravím. Kdo je váš oblíbený finský spisovatel? Já se zeptám na největšího finského básníka, nebo samozřejmě největší finskou básnířku všech dob, samozřejmě, nebo minimálně nebo toho zahrnutého v antologii. Ivono, co myslíš? A čím tě oslovuje, třeba můžeš rovnou doplnit ten tvůj favorit nebo favoritka? Tato otázka se mi vůbec nepáčí. já jsem už tak trošku dala tušit, že ma oslovila spomínaná Isa Asp, od které jsem teda tu jednu báseň preložila, ale zároveň se zase v té tvorbě nevyznám na toľko, aby som to dokázala posudit. Já mám skôr také jako len náhľady do tých jednotlivých období a do tých jednotlivých autorov a vždy mám niečo, čo ma oslovilo, ale nemám vyslovene nikoho, koho by som považovala za nejakého najväčšieho autora, básnika, pretože si myslím, že existujú rôzne spôsoby, ako sa na to pozerať. Môžeme sa na to pozerať z hľadiska formy, môžeme sa na to pozerať z hľadiska produktivity, kto toho viac napísal, kto priniesol niečo nové, kto sa držal tradície, kto je známy vo svete, kto je známy skôr vo Fínsku. To sú, myslím si, že tam je veľa aspektov, ktoré treba zohľadniť. Ale tak, aby som teda odpovedala na otázku, nevyhýbala sa len týmito akademickými rečičkami, tak by som, okrem teda tejto spomínanej Easy Asp, by som asi ešte zmienila Páva Hávika, ktorý ma nejakým spôsobom oslovil, možno aj tým z toho dôvodu, že som v rámci svojej činnosti na filozofickej fakulte sa s jeho básňami dosť často stretávala. A možno, že aj kvôli tomu, že mám takýto istý osobný vzťah k tomuto autorovi, tak ma tie jeho básne veľmi oslovujú. A navíc je výbor z jeho básní přeložen do slovenštiny, což máte prostě tu výhodu, na rozdíl od nás Čechů, ale od Hávika několik básní je i obsažené v této antologii. Michale, podobná, no, stejná otázka. Stejně nezodpověditelná otázka, jako ji nezodpověděla Ivona. Já myslím, že to je hrozně těžké, jako z celé literatury, kde jsou stovky, možná tisíce jmen, vybrat jednoho, tak Finové za národního básníka v uvozovkách považovali svého času Runeberga, Johana Ludviga Runeberga, švédský píšícího básníka, romantika, který mimo jiné autor slov finské hymny a hexametrických eposů a dalších. Potom jako národního dalšího básníka nebo takového velikána oslavují Eina Leina, což je básník, který má pro nás trochu problematické jméno, jak hezky označila jednou Viola Parente Čapková, protože to Eino Leino prostě sní spíš úsměvně, než jako tak hezky pateticky, jako to zní ve finštině a truchlivě. Tak to je básník, který působil na přelomu 19. a 20. století za období novoromantismu, symbolismu, dekadence a zanechal po sobě naprosto neuvěřitelné dílo, přes 30 básnických sbírek a spoustu románů a divadelních her a všeho možného. On prostě psal pořád, takže to je básník, který je hodně uznávaný. Ale co se týká mě osobně, tak budou to asi jména, která vám nic neřeknou, protože předpokládám, že u nás finskou liriku znají možná tak studenti finštiny a to bude všechno, což se doufám změní trošičku tady s tou antologií. Tak mě při práci na antologii neuvěřitelně překvapil jako básník Alexis Kivi, kterého možná znáte jako autora prvního finského románu Sedm bratří, ale on psal i básně, psal teda i divadelní hry. A ty básně byly naprosto přelomové ve své době, protože tehdy tedy byly hodně odsuzované, zejména jeho kritikem, profesorem Augustem Alquistem, který působil na univerzitě v Helsinkách a dělal si z Kivyho legraci a z těch textů, že to je prostě jako básnictví hrubé a že nerespektuje žádné normy. Alquist naopak zaváděl ty normy podle zejména tedy německé poezie a chtěl prostě finské poezii dát nějaký řád a opíral se o ty velké literatury. Tak Kivy si tvořil tak nějak úplně sám podle sebe a inspiroval se jak zase lidovou slovesností, tak antickou poezí. On byl docela vzdělaný, hodně vzdělaný člověk, když kolem něho panuje takový mýtus, že to byl takový Fin, který žil někde v lese. Prostě, tak jako to tak z něho jako vytrysklo, ta literatura, ale on naopak jako četl klasiky a vyznal se výborně třeba v klasické literatuře. A ta jeho poezie je neuvěřitelně zajímavá formálně i obsahově tedy, ale formálně tím, že
vlastně ty básně nestaví jenom na tom, co Alquist prosazoval později, tedy na přízvuku, stejně jako česká poezie funguje, že je normovaná vlastně přízvukem ten verš, ale zapojoval do toho i délky slabik, takže vytvořil takové jako dost zajímavé časoměrné strofy, které se podobají třeba těm antickým, už jako nějakým sapfickým strofám a dalším. A jsou neuvěřitelně prostě promyšlené a zajímavé a ten překlad je strašně těžký, protože když přeložíte jenom ty přízvuky nebo prostě snažíte se to metrum vytvořit jenom na základě přízvuku, tak to u Kiwiho vůbec nefunguje a zjistíte, že to musíte úplně přestavět. Takže Kiwi pochopený od desítky let později a dnes tedy oslavovaný i jako básník. Z těch dalších, asi už jenom zmíním rychle jména, abych tady se nepovídal dlouho o jednotlivých básnicích, tak mě osobně je hodně blízký Otto Manninen, finský symbolista, který psal po vzoru francouzských symbolistů a neuvěřitelným způsobem brousil ty své básně, to jsou takové jako až drahokamy, které neustále přepisoval a za svůj poměrně dlouhý život vydal pouhé 4 básnické sbírky, které jsou ale neuvěřitelně vybroušené. No a z modernějších básníků meziválečnou poezii mám taky hodně rád, například Ara Hellákovského, experimentátora ve 20. letech, který se inspiruje evropskou avantgardou a tak trochu jako přináší do finské poezie něco jiného. A ve stejné době píše Katri Valla, básnířka, která jako první ve finštině vůbec sahá k volnému verši programově a píše v roce 24 první básnickou sbírku Vzdálená zahrada, která je celá psaná volným veršem, což bylo něco do té doby nevídaného na evropskou literaturu, pochopitelně už dost pozdě v roce 1924 volný verš, ale ve Finsku prostě ten vývoj byl trošku pomalejší. No a pak z finského modernismu z těch 50. 60. let mám nejraději Evu Liisu Manner, básnířku neuvěřitelného záběru a neuvěřitelné síly. Ty texty jsou prostě hodně bloubavé a hodně drsné, které jdou až na dřeň, jak se říká i o poezii, snad se to dá říct. A o té vyšel mimochodem v češtině krásný román V domě básnířky od jiné básnířky současné Heleny Sinervo, který autobiograficky popisuje, s autobiografickými prvky se vrací k tomu životu a k jejímu dílu, takže pokud by vám nestačilo těch 6 básní, které jsou přeložené v antologii, nebo ty básně, které vyšly dříve časopisecky, tak se můžete začíst tady do toho krásného biografického románu. Tak když se teďka už tak hezky rozmluvil, tak tě poprosím Ivonu teďka o báseň, jestli by nám nepřečetla. Jak jsem si připravovala ukážky na našu debatu, tak jsem se pýtala aj svojich 2 kolegů z týmu, mojich bývalých spolužáků na magisterském studiu, které básně by oni radi počuli, alebo které básně ich oslovili. A na jednej sa zhodli, a to je zhodou okolností tá, ktorú som opäť preložila ja, ale jednu mám od svojho kolegu Petra Kujela, od autora Pentio Holapu. A tu som si vybrala aj vlastne kvôli tomu, jednak, že som chcela predstaviť aj ďalších prekladateľov a trošku ako vzdať hold aj svojim kolegom. Ale aj kvôli tomu, že si myslím, že tá báseň môže byť zaujímavá aj pre človeka, ktorý sa vôbec nevyzná vo finskej poezii. Báseň nesie názov Pro lovce. Odvaha. Ptačí zlodej spiechá nocí. Zastavíš se. Prekrásná křídla. Unáší pták, vyplašený z domova, zobáku kořist na odlehlý útes, kde pomáhá mu ji střežit přítel. Hlad. Pyšný lovče, revír ti leží za zády, ne tady. Ptačí zloděj spěchá nocí. Otoč se. Letí se stále větší tíhou na křídlech. Děkuji za ukázku. Pojďme se ještě chvilku pobavit taky o překladu. Oblíbené téma. A vlastně k překladu poezie se člověk jen tak nedostane. Přece jenom přiznejme si, minimálně na českém knižním trhu dominuje próza ve všech možných podobách. Jaké pro vás bylo překládat poezii? Ivono, měla jsi s tím třeba nějaké zkušenosti, nebo to pro tebe byla úplně teda inkognita a ty si do toho prostě skočila rovnýma nohama? Ja som pred svojím štúdiom sa veľmi nepokúšala prekladať. Mala som také veľmi akože slabé záblesky ešte niekedy na gymnáziu. A keby som to chcela veľmi zjednodušiť a veľmi prehnať, tak by som mohla povedať, že
Moje pokusy o preklad poezie sa rovnali pokusom preložiť rôzne pesničky, ktoré som počula ako tínedžerka. A to si myslím, že sa rozhodne nedá porovnávať. A skutočný prvý styk s prekladom pre mňa nastal až v rámci môjho štúdia, ale v rámci bakalárskeho štúdia na univerzite samozrejme človek nezačína s poéziou, ale začína s jednoduchými vecami, s populárne naučnými textami, neskôr tomu pribudnú návody, novinové články a podobne. Čiže texty, ktoré nechcem povedať, že nemusí mať vybrúsený štýl a jazyk, ale rozhodne to nie je tak podstatné a také dôležité ako v poézii. A celkovo vôbec prekladať poéziu v akomkoľvek jazyku si myslím, že je veľká výzva. Ja si pamätám, ako študentka na gymnáziu som porovnávala dva preklady Paula Verlaina. V tom čase som bola šokovaná, ako môžu vzniknúť dve úplne odlišné básne. A mala som z toho chutí povedať, čo to bolo za prekladateľa. A teraz som sa nevedela rozhodnúť, ktorý bol horší a ktorý bol lepší. Samozrejme, že potom s postupom času som to v rámci svojho štúdia pochopila. A toto bolo aj niečo, čoho som sa napríklad ja osobne bála, keď som sa zhostila tejto úlohy, akoby prekladateľka niektorých básni do antológie. Pretože to, čo zmienil Michal, že sa snažil vybrať rôznych ľudí, ktorí by mali rôzne hlasy, aby to nebolo všetko jedným štýlom a všetko monotónne, tak toho som sa vlastne aj ja za seba bála, pretože som si hovorila, ja mám predsa nejaký svoj vlastný ideolek, ktorý nemôžem úplne do dôsledkov potlačiť a ktorý úplne podvedome môžem vsúvať do tých jednotlivých prekladov bez toho, aby som si to uvedomovala. Čiže toto bolo jedno také úskalie, ale povedzme si úprimne, to je skôr také ako už trošku ďalej, čo sa objavilo až keď sa človek nad tými prekladami trošku začal viac zamýšľať. Samozrejme, úplne prvá prekážka bola, ako začať, ako to uchopiť. Ešte keď tam bol nejaký rím, keď tam bol nejaké metrum, tak človek aspoň vedel, kde má začať, nakreslil si tam tie kvačky pod to, aké to je metrum a podobne. Ale potom napríklad, keď sme sa venovali voľnému veršu, tak to už bola úplne iná káva. K tomuto nám veľmi pomáhali workshopy, ktoré organizoval Michal na univerzite. Ja som už samozrejme zmienila aj tú jazykovú otázku. Nemyslím si, že by to bol vyslovene problém práve v mojom prípade, ale niektoré veci ma veľmi zarazili, pretože som si hovorila, škoda, keby som to mohla dať do slovenčiny, tak presne viem, čo tam napíšem, ale v tej češtine si to musím nejako inak vymyslieť. Môžu sa, promiň, že ťa prerušujú, to sa stalo, že skutečne tebe napadl nejaký verš nebo dvojverší ve slovenštine a to třeba nešlo prevést do češtiny? Áno, napríklad to nesedelo počet slabík, alebo nesedelo metrum, alebo niečo podobné. To sa, nestalo sa to často, ale stalo sa to párkrát a myslím si, že som bola jediný prekladateľ tejto antológie, ktorý každých 5 sekúnd konzultoval príručku Českého ústavu pre jazyk český. Pretože už som v niektorých prípadoch bola skutočne paranoidná a hovorila som si, existuje toto slovo vôbec, môžem to použiť? Takže to bolo ďalšie úskalie, ktoré som mala ja. No a potom, keď som hovorila o tom voľnom verši, tak a spomínala som aj Páva Hávika, tak práve od neho som prekladala jednu veľmi, alebo teda navonok veľmi jednoduchú báseň, ale práve v tom sa skrývala jej zložitosť pre mňa, aspoň osobne, pretože som si hovorila, teraz mám 5 možností, ako zvoliť slovosled v tejto vete, aké slovo vybrať a ktorá je tá správna, ako to napísať, aby to nebolo príliš jednoduché, aby to nebolo príliš zložité, aby to korešpondovalo s východným jazykom a podobne. Takže tých úskalí bolo, čím viac sme prekladali, myslím si, že pre všetkých tým viac. Michale, máme dotazy z publika. Byl vlastně někdo, třeba některý z těch básníků, básnířek, který se úplně vzpíral překladu pro tebe, že prostě vůbec si nevěděl, jak k němu, k tomu textu přistoupit?
Spírali se všichni, to musím říct, že všichni se spírali, protože já nejsem bohužel tak geniální nadaný překladatel, který by si prostě sedl a za 5 minut jako vymyslel báseň, ale všechny ty texty, i když jsou krátké, v té antologii jsme vybírali texty stránku maximálně 2, tak prostě zatím mnoho hodin, někdy i 10 hodin práce na tom jednom textu, je to prostě člověk neustále přeformulovává, zkouší, píše si řetězce synonym a hledá prostě rytmus, hledá rýmy, hledá i metrum, protože ne vždycky to metrum použité v původním jazyce se hodí jako významově do toho jazyka, do kterého přenášíte, tak to prostě byly dlouhé hodiny. Ale můžu zmínit, jednak teda Alexise Kivyho už jsem zmiňoval, protože než jsem vůbec jako přišel na to, jakým způsobem on tu rytmiku buduje, protože já jsem si pořád myslel, jak to člověk čte jenom prostě v jednom jazyce, tak a nepřenáší to do jiného, tak mu to nějak funguje. Ale jakmile začnete ty věty psát ve vlastním jazyce, tak cítíte, že prostě tam něco nefunguje. Takže Alexis Kvy mě hodně potrápil, než jsem začal pracovat tady s délkami slabik, což v češtině se dost často nedělá. Právě ty délky nejsou prostě normativní pro češtinu. Čeština je jazyk, který pracuje s přízvuky v poezii, zejména v posledních pár set letech. No a kromě něho třeba Aro Hellákovský, kterého jsem taky zmiňoval, ten avantgardní autor, tak báseň Štičí píseň, taková hodně ikonická báseň z roku 1928, nonsensová absurdní, hravá o tom, jak štika vyskočí na korony stromu a začne tam zpívat a zároveň se spoustou odkazů na finskou lidovou slovesnost a na mytologii a další. A i metricky hodně zajímavá, protože Hellákovský psal takým jako rozvolněným metrem. Není to ještě úplně volný verš, ale už to není ani žádné pravidelné metru. Tak tady to báseň jsem překládal v Helsinkách loni v únoru, kde jsem byl na překladatelském stipendiu 3 týdny od literární nadace Fili, kde také vzniklo asi 30 básnických textů, tedy ta první verze, která se mnou právě ještě předělávala, tak tady tu básně jsem šel překládat do té nové knihovny Ódy v Helsinkách. Možná, kdo byl v Helsinkách, tak víte, kde si Finové postavili tu novou překrásnou knihovnu. A před ní stojí právě socha inspirovaná tady tou básní, taková obrovská štika, která je tam zapíchnutá do toho náměstí, tak jsem si sedl tam do knihovny nahoru, tam také prosklené, díval jsem se na tu sochu, že mě to jako třeba inspirovalo a seděl jsem tam asi 2 hodiny a pak jsem to musel všechno vyhodit a začít úplně znova, protože to prostě vůbec nešlo, takže překlad poezie je někdy i dost frustrující, že prostě to prostě nejde a pak musíte začít úplně znovu, což je hrozně, hrozně těžké někdy, protože člověk prostě vymyslí geniální 2 verše, ale když potřebujete prostě 14. básni, tak to nestačí a někdy vymyslíte 13 geniálních, ale když nefunguje poslední, no tak to prostě musíte škrtnout, vyhodit a začít úplně znovu a od začátku a takhle. Takhle to bylo s mnoha básníky. A zajímavé je, co řekla Ivona, to já s tím naprosto souhlasím, že ten volný verš je často daleko těžší překládat než poezie metrická, která možná čtenáři působí složitější tím, že prostě se tam musí dohledat správné počty slabik a přízvuky a tak dále, rýmy, ale volný verš opravdu, jak píše Jiří Levý v teorii překladu, nelze překládat prózou rozdělenou do řádku, jak se někteří překladatelé často myslí, to prostě jako opravdu nejde, protože volný verš je verš, který se uvolnil z toho verše vázaného, není to, že by najednou někdo začal psát prózu a jenom to jako občas přerušil a udělal ten enter, že jo, a dneska teda, ale je to prostě rytmicky daleko složitější někdy, než ta poměrně jasná rytmika toho verše vázaného. To byly vlastně takové, nebo Ivona, ty jsi chtěla něco dodat? Ano, teda jsem, mala jsem ještě poznámku k tomu, co hovoril Michal, a teraz mi úplně ušla myšlenka, ale možná, že mi něco ještě napadne. Tak já se mezi tím rychle zeptám. Vlastně to, o čem jste teďka mluvili hezky, tak to jsou takové ty strasti, dejme tomu překladu poezie obecně, troufám si říct, když s tím osobně zase takové velké zkušenosti nemám. Je ale něco, co je, jako, co byste řekli, že typicky složité pro překlad finské poezie nebo z finštiny. Já vím, to je taková hodně teoretická otázka, ale třeba Michale, něco, co ti přijde, že jo, tohle je složité ve finštině a v jiných jazycích třeba být nemusí. Je toho hodně. Gramaticky pochopitelně to, co napadá řadu překladatelů, když se vás zeptají, na co je těžkého na překladu z finštiny nebo jiného, tak je gramatický rod, který ve finštině není, protože nemají prostě mužský, ženský, střední rod vůbec, což je u liriky hodně obtížné, protože lirika bytostně směřuje k tomu, že se píše v první osobě, je tam nějaký lirický subjekt, který prostě promlouvá a v češtině dost často nemůžete ten rod prostě nevyjádřit, nebo dá se to opsat, ale nedá se to opsat v poezii tak, aby to fungovalo v každé básni, takže někdy to vymyslíte, ale někdy
prostě potřebujete ten rod vyjádřit. Takže to je něco, co překladatel prostě nutně musí nějakým způsobem rozhodnout. A dá tam buď rod ženský nebo mužský v středním případě. Ale nevím, jestli je to úplně jako těžké, to spíš jako je, že prostě se nějak musíte rozhodnout. Co je těžší na překladu z finštiny, co se týká poezie? Lehčí je překládat poezii metrickou, protože finská metrika se vlastně etablovala podobně jako česká na základě nějakých těch vzorů a finština má tu výhodu, když překládáte z finštiny do češtiny, že má úplně stejně přízvuk jako čeština, čili na první slabice pravidelně a potom na každé další liché je přízvuk vedlejší. Takže tohle funguje skvěle a vlastně je to docela snadné překládat. Ale co je náročné, tak je poezie starší, protože tam ta metrika takto normovaná nebyla. A lidová slovesnost, velice bohatá, ze které vychází poezie finská vlastně dodnes, ale pochopitelně víc třeba v tom 19. století, tak ta fungovala úplně jinak. Ta fungovala, vlastně bylo jedno metrum, jeden ten jakoby vzorec, který se neustále opakoval, čtyřstopý trochej, čili čtyři slabiky, čtyři stopy tvořené vždycky dvojslabičnými stopami. Zároveň ale to kalevalské metrum je postavené i na těch délkách slabik. Ono je totiž, jak se říká odborně, silabo-časoměrné, čili nejenom ty přízvuky, ale i ty délky. A to je něco, co do češtiny vlastně nikdo se zatím nepokusil moc převádět, protože Holeček, když překládal Kalevalu, tak to překládal poměrně jako čtyřstopí trochej často, takové to jako tu. A do toho občas ty zlomené verše, které prostě nejsou jenom dvojslabičná slova, ale třeba i tříslabičná a nějakým způsobem to rozbíjí, ale ve finštině to má hodně pevná pravidla. A navíc to má různé další rysy tady ta poezie, jako jsou třeba aliterace, čili náslovní rým, který není na konci slov, ale na začátku, kde se opakují vaka, vanha, vajne, mojde, prostě začínají slova stejnými písmeny nebo stejnými slabikami. A to je něco, co je v češtině velice cizí v poezii. A tam je pak samozřejmě otázka, jestli to aplikovat nějakým způsobem, jestli aliteraci používat, anebo ne. Ta tradice u nás je taková, že co se týká překladu z finštiny, že se to prostě zkouší, že se to dělá. My jsme té lidové slovesnosti tam za stolik nemáme, asi 8 básní z Kanteletar, čili z toho výboru nejslavnějšího lidové liriky, který vydal Elias Lenrud v polovině 19. století, tak tam jsme vlastně k tomu inklinovali, ale kdyby se dělal možná nějaký jiný výbor finské lidové lidiky, tak by byla velice zajímavá diskuze mezi překladateli, jak vůbec tady k těm cizím prvkům v české poezii přistupovat a jestli nutně překládat aliterací, protože ona ta aliterace v češtině prostě funguje trošku jinak a má jiné konotace a možná to není úplně nejšťastnější řešení, ale takhle na těch pár textech to myslím funguje a můžeme. No a takových věcí by bylo hodně, to bychom mohli mít celý seminář o tom, co je těžké překládat z finštiny, když překládáte poezii. Ivono, co pro tebe? Napadá ti něco? Já bych navězala na Michala, jako teda vzpomínal tu aliteraci například, tak my jsme v rámci jedného z workshopů překladali a jednu básen z Kanteletar, to znamená lidovou slovesnost. Ja som preložila tú básničku, bola som relatívne spokojná sama so sebou, potom som prišla na tú hodinu a tam sa úplne ako roztvorila priepas medzi tými, ktorí sa rozhodli pre rím a pre takú tú klasickú zvučnosť v ľudovej slovenskosti, ako poznáme my, s takým tým klasickým rytmom a potom medzi tými, ktorí sa skôr rozhodli vnášať tie pre nás exotizujúce a cudzie prvky do toho. A vnáša tam práve tú aliteráciu alebo teda priamo to metrum. A ja som si tam pripadala ako úplný idiot, pretože som si hovorila, že mi to vôbec nenapadlo. Ja som si automaticky, idem prekladať ľudovú slovesnosť, tak som automaticky prevzala všetky vzory, ktoré my poznáme a na ktoré sme zvyknutí my. A vôbec mi to nedošlo. Môžem povedať, že by som mohla skúsiť aj iný spôsob. A ono to teraz úplne neodpovedá priamo na tú otázku, či toto je ťažké, ale skôr len som chcela trošku ako predstaviť, aké rôzne úskalia sa môžu človeku naskytnúť bez toho, aby si to vôbec uvedomoval a bez toho, aby to očakával. A to teda hovorím ako človek, ktorý už nejaké, aj keď malé skúsenosti s prekladom mal. Ďalšia vec, ktorá napríklad pre mňa bola osobne ťažká, bolo usúdiť, čo znie dobre a čo neznie dobre, čo znie dobre len pre mňa, čo by znelo dobre pre všetkých ostatných, kde je rozdiel alebo kde je teda tá hranica medzi tým, čo už je poézia a čo je presne, ako Michal povedal, len próza napísaná do jednotlivých veršov, práve v rámci toho voľného verša.
A potom ešte bolo pre mňa aspoň veľmi ťažké, to aj Michal spomínal, oprostiť sa od tých skvelých riešení, ktoré mi pripadali ideálne, ale chýbal mi tam jeden verš alebo jedno slovo, ktoré tam jednoducho nepasovalo. A radšej zvoliť nejaký kompromis, ktorý fungoval ako celok. Ale vlastně ta vaše práce byla do jisté míry skupinová, takže tam přesně jste si dávali feedback a navzájem jste si to nějakým způsobem korigovali. Takže myslím si, že ta řešení obsažená v antologii jsou bezvadná. Tady mám, prosím, jenom musím udělat reklamní okénko. To jsem ještě, já většinou to z takové zásadní záležitosti říkám opakovaně, jakože tu knihu si taky můžete koupit, nemusíte o ní jenom poslouchat naši debatu. Situace je taková, jaká je, takže můžeme kupovat pouze online, není to samozřejmě v nějaký běžný distribuci. Vydalo to nakladatelství Pavel Mervart, takže můžete jít na stránky Pavel Mervart a tam si to koupíte za nějakou velice takovou skoro až symbolickou cenu, jestli se nepletu, nějaké drobné 100 koruny. Já se zeptám Michala, jestli by nám nepřečetl další ukázku. Můžu rád, ještě jenom doplním teda, že si můžete koupit i přes Skandinávský dům a že knihkupectví přes snad tedy otevřou v příští týden snad už. Tak se půjde záhy. Ale to je za dlouho příští týden nebo za 10 dní. Tak můžete si objednat už online u Pavla Mervarta nebo přes Skandinávský dům. Ale kusů je poměrně málo, to bych vám jenom rád řekl, protože i kvůli autorským právům a tak dále to bylo celé složité, takže vyšlo vlastně několik set kusů jenom té knihy a žádné dotisky se plánovat nebudou, to bychom museli se znova sehnat od těch 50 držitelů práva a to bylo hodně náročné. Možná pak bychom si mohli i říct nějaký příběh, třeba jak to celé probíhalo. Ale já vám teď nejdřív něco přečtu. Můžu vám přečíst, navázat trošku na to, co četla Ivona a co jsem četl předtím já, čili na básně z období finského modernismu, 50. a 60. léta. Tuomas Anhava byl básník, který byl jednak sám básník a jednak také teoretik a jednak překladatel dálnovýchodní liriky, ne tedy přímo z japonštiny a čínštiny, ale přes jiné jazyky, protože tehdy ve Finsku nikdo moc tady ty jazyky neuměl, aby překládal a důraz se kladl hlavně na ten jazyk cílový. Ale taky výborný básník, který psal básně modernistické a tady jedna báseň, o které jsem trošku uvažoval, že ten její poslední verš by taky mohl sloužit docela hezky jako název pro antologii. Šero je to, co není vidět dvakrát. Pokaždé se liší. Správně, tedy přibližně, tedy uspořádaně, výlučně a zřetelně lze vidět pouze nemožno. A tak je vidět i šero. Ani tma, ani světlo. Mnohohlasí smíšený les. Tak teď se musím zeptat, co dál na poli finské poezie? Rýsuje se nějaký další projekt, něco navazujícího, nebo ty 3 roky, po těch 3 letech bude následovat nějaká kratší nebo trošku delší pauza? Michale. Já myslím, že teď bude určitě následovat pauza v tom smyslu, že rozhodně nechci dělat žádné antologie už poměrně dlouhou dobu. A ono ta práce opravdu byla strašně náročná i s těmi autorskými právy, protože to bylo, tady musím poděkovat celému týmu a zejména teda Elišce Turčanové, která sama nepřekládala do antologie, ale obepisovala, zháněla kontakty na dědice, zháněla kontakty na autory, obepisovala neúnavně a někdy, jak jsem říkal, nějakou tu historku, tak někdy prostě to bylo, jsme využili snad všechny způsoby komunikace, které v současné době se použít dají, protože ty dědicové jsou často třeba lidé, kteří vůbec nemají, ač to je v dnešní době zvláštní internet, takže jsme museli psát prostě i dopisy, SMSky, některé jsme doháněli přes Instagramové účty, přes Messengery, přes e-maily, prostě úplně přes všechno, co si dokážete představit a bylo jich skutečně skoro 50 těch autorů nebo držitelů práv, které jsme museli oslovit, protože jak je ta finská poezie mladá, tak těch autorů, kteří jsou mrtví dostatečně dlouhou dobu, čili do roku 1950, aby byla práva volná, tak je v té antologii asi jenom třetina nebo možná čtvrtina, takže to bylo hodně velká práce, strašně moc úsilí a proto taky je dost nepravděpodobné, že by někdy vznikl nějaký dotisk tady u té knihy, protože by se o ta práva, která máme na ten určitý počet výtisků, muselo žádat znova.
Ale já myslím, že určitě rád budu překládat nějaké drobnější věci do časopisu nebo třeba někdy nějakou sbírku nebo nějaký výbor, ale určitě takhle ambiciózní projekt myslím, že už stačil. Navíc by se muselo znova sehnat nějaké financování, protože ten fakultní vklad byl poměrně velký. Takže ještě jednou zase reklama, kupujte, dokud jsou, protože pak nebudou. Ano, a Ivona, prosím, co ty máš ve hledáčku, nějaký finský projekt překladatelský nebo německý? Já nemám pre sebou žádný projekt, ale v letě mám naplánovaný prekladatelský kurz, který organizuje Fili vo Finsku, ktorý by sa za normálnej okolnosti konal v Helsinkách a prebiehali by workshopy, prednášky, stretnutia s prekladateľmi, so spisovateľmi a podobne, ale za daných okolností prebieha online. Takže to je moje najbližšie stretnutie s finskou literatúrou. Uvidím, ako to zvládnem v auguste, v teple, sedieť doma pri počítači a debatovať online o literatúre. Snad se to podaří. Já ještě vyzvu všechny diváky, aby kdo má dotaz, tak ještě můžete vkládat. A mezi tím poprosím ještě Ivonu, jestli by nám přečetla svoji další básni. Ukázku. Já asi zanechám dojem, že si dnes večer trošku prihrávam vlastnú polievočku, ale posledný preklad je teda tiež z môjho pera. A vybrala som ho jednak kvôli tomu, že som sa snažila nájsť teda básne, ktorá by bola staršieho dáta a potom teda básne, ktorá by bola novšieho dáta. A vybrala som aj kvôli tomu, že podobne ako prvá ukážka, ktorú som čítala, sa mi táto báseň relatívne ľahko prekladala, keď to teda môžem povedať vzhľadom na všetky tie úskalia, ktoré sme už spomínali a z ktoré som mala aj dobrý pocit a na ktorú aj aspoň teda moji kolegovia, študenti zareagovali pozitívne. Takže som sa rozhodla, že tak trošku sebecky ju prečítam. Autorom tejto básne je Marku Into a zvolila som pre túto báseň názov, na ktorý som veľmi pyšná. Báseň sa volá Je to fakt blbý. Žil, zemřel. Niekto sa zase přestěhoval na záchod a pak ho vysvietili na kněze. Někdo zběsile křičí na náměstí, někdo se upije k smrti. Pár se povaluje v posteli, v noci muž už krtí ženu. Někdo vešel do prasečáku zrovna, když se krmilo a zasl světla. Já prostě nemůžu být všude. Na břehu řeky sedí ledňáček, houfy daleko hladů. Divný chlap se tam žene až spory. Všechny tyhle osudy a ty, o kterých se nevypráví. Zabíjíš lidi, zvířata, vyrveš srdce, v puse meleš hruď. Zvláštní, jak bezbožná je nikdy atmosféra dneška. Nic už nestojí na pevných základech. Někdo šílí v autobuse. Nastane úplné ticho. Demokracie neznamená nic, počítají se jen mety. Návštěvy k nám nechodí. Zemřel, pohřbili ho. A nikdo nevypořádal pozůstalost. Je to fakt blbý. Děkujeme. Během této básně nám přistál ještě jeden divácký dotaz, tak já ho přečtu. On je slovenský, tak já to přečtu asi teda česky nebo tak nějak. Že jestli zůstali nějací vám blízcí autoři, které byste zařadili, ale kvůli autorským právům nebo prostoru se tedy do antologie nedostali. Jinak velký obdiv překladatelům ještě tady autor dotazu vyjadřuje. Jo, to děkujeme za celý tým. Je to tak, do té antologie měli přijít ještě dva autoři, kteří se nedostali, což i tak považuji za velký úspěch, že jenom dva vlastně vypadli. Jedním z nich je Jyrki Perlinen, básník, který tvořil hlavně v 70. letech jeho nejznámější věci. A ten sice ještě pořád žije, ale prostě přes veškerou snahu se nám nepodařilo ho nijak kontaktovat, na žádný náš kontakt neodpověděl a to jsme zkoušeli přes prostě jeho nakladatele a známé a přátelé a všechny, ale prostě on je to poměrně
poměrně hodně starý pán, takže nevím, asi se to buď se k tomu nedostalo, nebo to nějak odignoroval. Takže jeho básně dvě tuší měly být, tak ty v antologii nejsou. A pak autorka Helvi Hämäläinen, která mě osobně hodně mrzí, že v antologii není, protože ta její sbírka jedna reflektující poměrně později, ale reflektující výrazným způsobem zimní válku finskou, tak tam bohužel byla tak drahá práva, že jsme si to nemohli dovolit, protože tam zastupuje prostě i určitá organizace, která prodává práva na finské texty a za ty jednotlivé básně to bylo prostě na české poměry a na to, jako ta antologie má prodejní cenu a přes všechny granty prostě to bylo tolik peněz, že jsme museli ty tři básně se slzou v oku vynechat, ale bohužel jsme je nezařadili. A pak samozřejmě těch autorů by se do antologie dalo zařadit daleko víc. Finská poezie je velmi bohatá, finská literatura na to, jak je krátká a mladá, tak těch autorů je mnoho, ale nějaké jsme prostě museli vyřadit z toho důvodu, že ta kniha prostě není nafukovací a někde jsme museli někoho přednostnit před někým jiným. A myslím, že jiný editor by udělal úplně jinou antologii, jak co se týká výběru autorů, i když někteří jsou tak kanoničtí, že by tam určitě byli, ale pak takoví ti autoři, kteří jsou třeba méně známí, nebo k ním má nějaký překladatel nebo editor, který má nějaký osobní vztah, tak samozřejmě se tam dostali, protože měli tu protekci. A jsem rád, že tam jsou a je to vlastně, i jako z editorského hlediska je to autorské dílo, jak i autorský zákon říká o dílu. Dílu tak se kolektivním, že i samotná ta antologie, což ostatně každá básnická sbírka je svébytné dílo, nejenom soubor textu. No já myslím, že každopádně ti tvůj osobní výběr textu nikdo nebude vyčítat a kdo by vyčítal, tak tomu ten ať ví, že prostě kdyby se z toho neujal ty a tvůj překladatelský tým, tak by to nebylo. Já doufám, že klidně někdo bude vyčítat. Já se těším na kritické reakce, protože to je potřeba samozřejmě v literární diskuzi, aby to nebylo jenom o slavné ódy, ale klidně i kritika, protože jedině tak se může člověk posunout někam dál, a když by se plánoval nějaký další projekt, asi ne v tomhletom rozsahu, ale jakýkoliv jiný, tak samozřejmě na té kritice se dá stavět a já myslím, že i právem se kritizovat dá, jak překlady, tak výběr, tak přístup. Myslím, že to je mnoho, co se kritizovat dá a budu za to rád. Tak aby nás třeba někteří nekritizovali, že jsme si řekli, že tady budeme hodinu a my tady budeme o mnoho déle, tak už se pomaličku přesuneme k závěru a ještě než zazní poslední báseň, kterou nám Michal vybral, tak mi dovolte poděkovat jednak vám, našim divákům, za pozornost. Připomínám, záznam z dnešní debaty najdete na našem YouTubeovém kanále. Připomínám, kupujte, než se to vyprodá. A taky bych chtěl poděkovat našim partnerům, především Ministerstvu kultury České republiky, Magistrátu hlavního města Prahy, taky Magistrátu města Brna za jejich neutuchající podporu a tak dále. Tak a teď poprosíme Michala. My jsme měli teda jeden dotaz, který jsme nezodpověděli. Takový trošku lehce bizarní, ale zajímavý. Jestli hrála... Místě toho. Byl to dotaz tedy na jednu konkrétní báseň, autor dotazů už tedy mě antologii četl nebo měli v ruce, na báseň Koda, psáno Coda, od Tuomase Anhavy, čili toho autora, od kterého jsem četl tu minulou báseň. A ptal se, jestli bylo motivací pro výběr téhleté básně do antologie to, že nedaleko Berouna se nachází přírodní rezervace Koda, kterou já teda z hodou okolností mám teď kousek zady za domem, protože jsem se přestěhoval do Berouna v rámci během práce na antologii. Ale ne. Já jsem tu rezervaci se přiznám ani neznal a navštívil jsem ji teda poměrně nedávno, takže ta básně byla vybrána daleko dřív, zejména pro její hudebnost. Koda je hudební termín z hudební vědy a ta hudebnost je pro finský modernismus hodně typická, takže proto tady ta báseň se octla s Berounem. To nemá nic společného, i když možná klidně můžeme udělat nějaký festival básnický na téma Koda v Kodě, protože těch básní Koda mimochodem je napříč světovou lirikou poměrně hodně, je to oblíbené téma. Tak a já jsem měl přečíst báseň na závěr. Já přečtu dvě, protože ta jedna, co jsem vybral, tak je taková trošku depresivní, tak je obě jsou krátké. Jedno napsal Jiri Šrek, básník, který je velmi málo známý i ve Finsku, ale patří k mým oblíbeným. To je právě ten, kterého jsem zařadil spíš tak jako velmi subjektivně do této sbírky, protože si myslím, že velice hezky se v jeho tvorbě ukazuje taková jistá lakoničnost nebo takový minimalismus 60. a 70. let, který směřoval prostě od toho těžkého modernismu s těžkopádnými obrazy k velice jednoduchému básnickému sdělení, velice jednoduchému jazyku, ale zároveň hloubce v té jednoduchosti. Báseň se jmenuje Ofélie.
Sbírala lekníny večer co večer, vázala z nich věneček do vlasů, vzlížela k měsíci. Večer za večerem sbírala hloub a hloub. No abychom nekončili takhle negativně, přestože teda se bavíme o finské lirice, tak ještě jednu báseň z podobného období, nebo trošku pozdější, ale od autora současníka Pertiho Nieminena, což je taky můj velice oblíbený básník, jinak také orientalista finský, nedávno zemřel a zanechal po sobě spoustu překladů z orientálních jazyků, poezii zejména překládal. A přečteme si teda báseň, která má takovéto pozitivní vyznění, abychom se mohli rozloučit pozitivně. Jak překrásný podzim. Na stáří mi střídání ročních dob uhranulo, učarovává mi daleko víc než dřív. V podzimu vidím jaro, jak semínka dozrávají, jak se zem ukládá ke spánku, hibernaci a snění. Zřímá v nich jaro, v semínkách a v zemi. Čekám, až se probudí, tesklivě, ale poklidně. Vždyť vím, že mě nezradí, stýskám si, ale s úsměvem. Jak překrásný podzim. A jaro v něm. Tak já děkuju za toto rozloučení se jarní básní. Já vám popřeju pěkný zbytek večera. Děkuju moc velice svým hostům, Ivoně Zorn za návštěvu z Německa a Michalovi Švecovi tedy za návštěvu z Berouna. Mějte se krásně, ať už jste kdekoliv a kupujte. Naschledanou. Naschledanou. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.